takže po zápase jsem v pohodě. A mě jenom o to, aby jsme si přinesli lepší formu do dalších zápasů, které jsou pro nás klíčové, protože hrajeme proti týmům, které jsou vedle nás, jako je Zlín, jako je Olomouc, takže samozřejmě jsme chtěli dneska vyhrát, ale my moc dobře víme, že zápas v pátek a v neděli budou pro nás daleko důležitější. Do dnešního zápasu promluvila i Marotka, chyběl David Stach, poskládali jste formaci s Brandem O'Donnellem. Dnes to vypadalo, že trošku nejste ve své kůži, jak probíhala ta souhra, ta spolupráce? Jsem rád, že jsi mi to řekl. Sám bych ani na to nepřišel. Tak my nemáme tak rozšířený kádr, takže to musí, když se něco takového stane, ještě chyběl Valda Valský, takže my to tam musíme vždycky slepit hráči, kteří hrajou křídlo, najednou musí hrát centry. Ale v pohodě, příště to bude úplně majčovin. V té druhé třetině jste se chytli na jednou zastavu 2-4, to by vypadalo mnohem lépe, jak takhle hrát celých 60 minut. Tak my jsme jenom chtěli ukázat, jak to bude vypadat na Spartě, teda příště na Spartě a hlavně na Kladně za 14 dní, aby věděli, co je čeká. Vypadali jste ze začátku, to myslím, začátku, kdy ty už se o tom mluvil, že ty hráči asi nejsou zvyklí na takovouhle kulisu. Cítil jsi to i z nich jako Toho, že prostě překvapení z toho kotle? Tak samozřejmě, tak jako hráči, kteří hráli extraligu, ty se oba dva se zrovna zranili, takže my jsme tady měli akorát Barryho, to je jediný hráč, takže to je, jako když se čteš všechny ty zápasy, co odehráli naši hráči, podle mě se do stovky nedostaneš, když vynecháš mě. Čítáš si třeba tu situaci před tím prvním gólem, že jsi se nezbavil toho puku rychleji, co potom dala Sparta? No, a tam spíš došlo, že zvyky mi to hodil mantinel. A měl to hodit dřív, tam se to špatně odrazilo, pak já už jsem se dostal hodně nahoru. Jo. To je prostě to je chyba, že se tam dostaneme vůbec. Jo. Pak už se to nadal řeší, já jsem si spíš čekal, že náš obránce, protože tam byl. A nějakou náhodou to spadlo do brány. Takových situací samozřejmě. Ten fal nakonec, to bylo takový zklamání? Ne, tak já jsem chtěl vypíchnout puk, akorát jsem se netrefil. Co se stává? No, to jako nebylo chování. Cítíš, že vás třeba stráží ty góly Lasinu, který třeba soupeři umožníte, že to vlastně některý gól skoro věnujete a pak je to těžký asi. Ale pojďme na to zapomenout, jako to... Jako hráli jsme. Zaprvé, samozřejmě můžu překvapit. Já si myslím, že se porazit dají. Příště budeme úplně jiný mužstvo. Ale na druhou stranu, jako Sparta bude brát body nejenom nám, ale hodně mužstvům. Takže znovu bych se vrátil k tomu, co jsem říkal předtím. A v pátek a v neděli to jsou pro nás důležitější zápasy.